a new purse. Jo, tak na tohle zvěrstvo se spolu dneska podíváme. Ale ještě předtím je potřeba se podívat na úplný začátek a zjistit, jak k tomuhle všemu vůbec mohlo dojít. Dneska tady pro vás mám totiž jeden odstrašující případ, na mě nečuj, který je názornou učebnicovou ukázkou toho, co všechno jsou lidi v dnešní době schopni udělat pro nějaký extra views. Ještě než se do toho ale plně pustíme, jenom takový jeden malý disclaimer. V tomhle videu rozhodně neuslyšíte žádnej fat shaming, OK? Dneska tady máme youtubera, který si říká Nikokejdo Evokejdo, což bych přeložil asi jako avokádový Nick. Vlastně jménem se jmenuje Nicholas Perry, který se narodil podle Wikipedie v květnu roku 92, což znamená, že je mu dneska 26 let, což je naprosto nádherný věk, je to věk, kdy je člověk ještě mladý a měl by si podle mě naplno užívat života. Nick to ale neměl úplně od začátku lehký, protože se narodil na Ukrajině, kde se ho rodiče vzdali, což znamená, že si našel adoptivní rodiče a celý vlastně dětství strávil v Pensylvánii, kde vyrůstal v Americe. V 7 letech mu už byly předepsaný antidepresiva s tím, že byl ještě diagnostikovaný s OCDčkem a s ADDčkem. Hrozně moc ho bavilo hrát na housle, jeho obrovským snem bylo hrát v New Yorku na Broadway a snažil se taky hraním na housle uživit, což se mu podle jeho slov úplně nepodařilo, protože houslistů v New Yorku je prostě hrozně moc těch úspěšných ještě k tomu kolem Broadwaye a tímhle snem se mu ve zkratce nepodařilo vydělávat tolik, kolik bylo potřeba na, řekněme, nějaký normální život. V roce 2014, kdy začal tvořit svoje první videa na YouTube, tak úplně maximálně věnoval a směřoval svoji tvorbu k veganství, protože on sám byl vegan, zajímalo ho to, naplňovalo ho to a dělalo mu to radost. A v té době mu celkově hodně záleželo na tom, jak se stravuje, protože ho bavilo i zdravě, samozřejmě veganská strava je složená převážně ze zdravých věcí, takže mu tenhle ten životní styl vyhovoval. V roce 2016 při brouzdání jednou z facebookových veganských skupin narazil na kluka, který se jmenuje Orlin Home. No a s tímhle tím klukem se zanedlouho vzali a začali spolu taky točit na YouTube. S tím, že rok 2016 byl pro Nicholase hodně přelomový, protože to byl moment, kdy natočil svoje první mukbang video, což je takový to video, kde před sebe prostě položíte jídlo, zapnete kameru a začnete dlabat. No a jak čas šel, tak se na jeho kanále začalo objevovat víc a víc fast food mukbang videí. A teď vy si říkáte, počkej, jak jako fast food videí, však je vegan. Veganský fast food existuje, ale fast food, který mám na mysli já, je tenhle. I přesto, že ho veganství hodně naplňovalo, alespoň podle jeho slov v předešlých letech, tak se rozhodl, že veganství ukončí. Odůvodnil to tím, že je už frustrovaný z té komunity a že pro tu veganskou komunitu nikdy nebyl dostatečně moc vegan. A tak při natáčení ve svých mukbang videích začal jíst i maso, začal jíst mekáče, všechny tyhle ty fast foody, což mu přinášelo views a přinášelo mu to docela dost views. Zjistil, že se tím dá vlastně docela v pohodě uživit. Točil ještě spolu se svým papouškem, což zase je to prostě výborná věc, která prostě může tahat views, to si budem. A na YouTube je od toho roku 2016 do dneška aktivní. A jenom tak pro vaši představu, za tu celou dobu se mu z jeho společných kanálů YouTubeových podařilo naakumulovat víc než 5 milionů odběratelů a dohromady se všema videama, co natočil, přes víc než 1 miliardu zhlédnutí. Co se ale nestalo? Jak šel čas, tak se začaly projevovat opět nějakýho deprese a jeho těžký psychický stavy, který ventiloval i na svého manžela, který spolu s ním v průběhu jeho kariéry začal hodně tlousnout a spolu s tím alespoň v nás očích diváků klesala taky nějaká jeho psychická stabilita. Nicholas taky zjistil, že tím, že se bude natáčet při jeho breakdownech a při tom, kdy je naštvaný a bude házet do jídla, mlátit s jídlem, takže jakákoliv reakce vlastně bude ty diváky bavit a bude přinášet víc views pro jeho kanál. Takže v tom nepřestával a naopak, on ještě přitvrdil. Nicholas byl poměrně nedávno v rozhovoru v podcastu u Trishy Paytas, což je ex-přítelkyně velice známého člověka, který se jmenuje Jason Nash, což je člen party u Davida Dobrika, pokud sledujete zahraniční scénu, tak možná víte. A Nicholas ji teda navštívil v podcastu, kde mluvil o svých depresích, kde mluvil o tom, co vlastně na tom YouTube dělá. A odůvodnil tadyhle ty jeho videa a ty jeho psíkusy těmahle větama. I'm just like, well fuck it. Everyone already hates me or I'm already dramatic. Let me just grab the camera and film it, he explained. They like when I'm upset. They like when I'm crying. They like when I'm hyper. Adding that he intentionally makes video titles clickbaity. Target?
Jak jste mohli vidět, s Orlinem už teda tvořili videa v roce 2016, kdy oba vypadali strašně zdravě. Nikolas vypadal hrozně šťastně, kdykoliv, kdy prostě povídal, kdy něco říkal, vypadal hrozně jako entuziasticky. Entuziasticky. Ve všech posledních videích samozřejmě využívali těch jejich problémů, hádali se společně na kameře, házeli po sobě jídlem. Já osobně jsem našel na YouTube pár kompilací, kde se k sobě actually chovají hezky, ale těch videí je fakt málo a věřím, že se z toho stala už taková jako spíš reality show. A občas je těžký poznat, kdy je Nikolas vlastně sám sebou a kdy skutečně má nějaký stavy, protože, jak jsem říkal, v tom podcastu Stry Show se choval úplně normálně, vystupoval úplně v pohodě a věřím, že je takový i v reálu. Na druhou stranu se mi nechce věřit tomu, že člověk je schopný předvést jako až takovýhle acting, jo? Že prostě někdo je schopný až takhle moc přepnout na roli nějakýho vyšinutýho blázna, který se prostě ujídá k smrti. Co následovalo potom, jedna z těch asi úplně nejhorší věcí byla ta, kdy Nikolas přemýšlel nad nějakým dalším způsobem, jak z té své bizarní kariéry může ještě vytřískat nějaký extra bakšiš. Založil si OnlyFans účet, který je tuším momentálně v 0,14% na světě, což znamená, je to prostě podle předplatitelů jeden jakoby z nejvýdělečnějších OnlyFansů na světě. Asi se upřímně není čemu divit, když je kolem toho takový halo, kde prodává prakticky teda za peníze svoje nahý fotky, videa, nevím, jestli tam mají něco i s přítelem, s manželem nebo takhle, já jsem to jakoby nekoukal, jo, nemám to u ní zaplacený, ale na YouTube existují videa lidí, kteří udělali něco jako, zaplatil jsem si OnlyFans Nika Avokáda jen proto, abyste nemuseli vy, a jsou tam jejich reakce. That's worse than two girls, one cup. A jedna z asi úplně nejnovějších záležitostí je ta, že si Nikolas zlomil, nebo údajně zlomil, ono je fakt jako těžký tady vůbec něčemu věřit, ale zlomil si 3 žebra, následující týden nebo následujících několik týdnů videa na jeho kanále vypadaly asi nějak takhle. A já sám se při sledování těch videí ptám, jak je možný, že se někdo mohl z takového člověka změnit na něco takového. A teď nemyslím vůbec jako tu vizáž jako takovou, jo? Prostě já jsem taky jako vypadal trošičku jinak ve starých videích, OK? Ale ta psychická stránka, to, že prostě sám přizná, že na video úmyslně dělá ty věci, které dělá, jenom protože mu to přinese víc peněz, je prostě strašný. Ode mě je to z toho prvního dílu všechno. Tohle byl Ogi spolu tady s... Nikolasem Perem, a.k.a. Nikokejdo Avokejdo. Já doufám, že se vám první díl tyhle z tý naprosto bombový série líbil, pokud jo. Pokud jste se dozvěděli něco nového, nebo jste prostě jenom byli znechucený, rozhodně hoďte like pod tohle video. Přilažte mi prosím odběr, pokud byste chtěli víc videí a pokračování téhle série. Já se na vás těším zase příště. Dejte mi schválně dolů do komentáře návrh, na co bych se měl podívat příště. A ahoj.